máme za sebou druhý den Radway Campu. Jako tradičně začali jsme dopoledním přednáškou. Tu měl tentokrát náš host z Prahy, Jeník Kabelka. Jeník mluvil o tom, co je v životě důležité. Je potřeba si srovnat priority. Jeníku, moje priorita je Bůh, ale jaká je to tvoje? Debelní kartičky. No to je zajímavá informace, Jeníku. Ale to muselo být docela drahý, kde jsi na to vzal? Ukradl jsem svým rodičům peníze. Teda Jeníku, to bych do tebe neřekl. Proč jsi to udělal? Že jsem si volil zlo. Teda takhle se chovat já, tak se nemůžu podívat ani do zrcadla. To by mě zajímalo, co ty tam vidíš. Tak vidím špínu, vidím stud a vidím hanbu. Tak konec srandy. Jeník dneska mluvil o hříchu, ale taky hlavně o božím odpuštění. Tak si ho pojďme poslechnout. Je to Ježíš, který přichází, aby z tebe smyl tu špínu. Aby tě očistil. Pojďme se podívat, co se dneska dělo v kotlích. Kotle byly super, až jsem to jako nečekala, jsem se toho trochu bála dneska, ale fakt to bylo dobrý dneska. Měli jsme nějakou hru, nějaký povídání a tak. Včerejší modlitba pro mě byla taková jako zahajovat, že to nebylo nic jako extrémně dobrýho, ale nebylo to ani špatný a asi jsem si ji užila. Nejlepší byly asi jako přelívání boží lásky do těch kelímků a kotle, tak to jsme asi celou dobu jako debatovali o tom, jaká byla ta modlitba a pak o přednášce, kde najít jakoby to vyšší dobro. Za můj kotel jsem velice ráda. Lásku posílám. Kotel číslo 8 je nejlepší. Kotel číslo 5 je fakt skvělej. No. Hele, za mě super. Za mě tam byla velice příjemná atmosféra. A bylo to... Mně se fakt líbilo, že to mělo i nějaké jako téma. Že tam bylo jako, že nějaký ty aktivity nebo takhle. Ale zároveň tam každý měl tu svoji jako volnost. A každý se tam mohl modlit, jak chtěl. A každý si tam měl tu svoji a bylo to fakt hezký. My jsme dneska probírali v kotli a hráli tam totiž moje nejoblíbenější písničky, takže cením. Já jsem se toho trochu bála, protože jsem tady byla poprvé, ale uběhlo to fakt rychle. A v pohodě uběhlo to rychle. za sebou. A ty písničky, kapela to ne. Kapela to zachránila. Teklo to rychle, dobrý. Odpoledne nás čekala první várka hangáru. Jaké byly? Zeptali jsme se. Čekával jsem od Tondy lásku jako lásku mezi lidmi, ale dozvěděl jsem se mnoho o lásce k církvi, takže to bylo velmi zajímavé. Jonáši, ty si pověstnej tím, že neumíš hrát volejbal. Jaký byl tvůj dnešní hangár? Ale hangár zatím jsem se jakoby nepohyboval, já jsem byl na programování jako správná krysa. Překvapilo mě, že jsme tam byli jakoby jenom půlka lidí měla brejle. Štěpánka nám právě prozradila, že tohle není její první televizní zkušenost. Tak co to bylo? Kde jsi byla? V jaký televizi? Co jsi tam dělala? Já jsem byla na Dčku ve Zprávičkách, někdy v listopadu, protože jsme jeli když byl... Tak mi řekl, že chtějí rozhovor, tak jsem řekla, že ho klidně udělám, no a pak mi tam fakt dali. Je stejně jako u nás, takže my jsme vlastně jako česká televize. Dnešní hangár byl výborný, potili jsme, stavil jsem stany, výborný. Můžete mi prozradit, jaký jsou vaše příbuzenský lomeno jakýkoliv jiný vztahy? My jsme sourozenci. Já jsem to starší dvojčka. Ne. A máte proto jakoby nějakou dokumentaci? Ne. No, víš, jak prostě rodiče si můžou nechat prostě své příjmení? Dobře, radši to necháme být. Aničko, jsi tady poprvé, jestli se nepletu, je to tak? Ano, jsem tady poprvé. Super. A co, jaký máš zatím celkové jakoby zážitky, nebo spíš jako pocity, jaký to je? Jakoby celkově by to šlo, ne? Je to hezký, líbí se mi tady, je tady skvělá atmosféra, lidi jsou super. Takže reklama. Na té odměně se domluvíme potom mimo záběr. Dobře. A ještě mi pověz něco k dnešním hangárům. Kde jsi byla? Já jsem byla na tancování, tancovali jsme moderní tance, takže to bylo fakt skvělý. Potom druhou půlku jsme zakecali, takže pohoda. Mohla bys nám předvést něco jako nového, co jsi třeba naučila? Jakože nakročíš dlouhý krok jak do kleknutí. Honzo? Ano? Není to vyčerpávající zatím? Zatím ne. Ale jdeš tak pomalu, hele.
My máme ještě 10 kol. Lucko, jaký to je? Dostat se konečně z artu. Čo mám cvičit, jo? Jo? Cvičíme! Ale jak se dělá? Tak nevidím. Ty nohy pořádně musíš. Obávám se, že dneska je divoký ptákem v opravdu špatném rozpoložení. Nebudeme... Nazdar, Tome. Buď jste boháči a dáte to do servisu, že prostě použijete naši kamarádku duct tape. Fakt pořádně a těsně. Baví tě to nebo ne? Baví, hodně. Poslední slova před smrtí? Nebo úplně jakože doprostřed. Ne. To asi neopravíš, no. No tady ne, ale aspoň se nám Zenda nezabil. Náhodou jsem tady u jídla potkal Hedviku a Niky. Tak se nám holky řekněte, kde jste byli na hangárech a jak se vám to líbilo. Tak já jsem byla na tancování u Kačky, bylo to úplně geniální a potom napadaly diskuze, kde jsem se dozvěděla mnoho zajímavých věcí. Jo, já jsem si šla, jak jinak zaspívat. Intonovat jsme šli. Zaspíváš nám něco? La. To je dobrý. Že? Za hodinu a půl. Dobrý. A pak jsem si šla vyrobit náramky. Prosíme maminku Elišky, aby si vyzvedla sandálky u lvího výběhu. Díky za pozornost. Tonda by se vás rád zeptal, jaký máte pocity z hangáru? Chce nějakou zpětnou vazbu od vás, tak jestli byste byli tak hodní. Jo. My jsme právě vychvalovali oba dva hangáry, na kterých jsme dneska byli. Byli fakt skvělí, oba dva. Jakože fakt jsme z toho byli dost nadšený. Byli jsme právě na prvním u Tondy, na... jak to jmenuje? No, bylo to o lásce k církvi a tak. Takže jsme pořádně probrali církev. Máte rádi církev? Teď už jo. Teď už jo. Tak, asi není co dodat? No. Ne, pokračujte. A na druhém tak jsme byli na povídání o Jižní Americe, který měl Pepe a bylo to taky fakt dobrý. To bylo fakt dobrý. Jo. Takže oba dva se nám strašně líbili a my jsme se fakt nadšení. Ale pěkná fotka. Dám si ji do galerie. Až zalehnete pod peřínky, vzpomeňte si na andílky, jak se v nebi radují a moc vás pozdravují.